Nazdar lidi, Jarka Broky. Jsem zvědavá, kolik kafí dneska urazím. Dnešní den bude velmi, ale velmi hektický. Ale to už jsem vám řekla včera. Víte, co mě čeká? No teď mě čeká linka 5. Jo? To je klasika svodní. I když jsem chtěla mít původně dovolenou, tak bohužel musím ji odjezdit, protože nejsou lidi. Bohužel plánovač mi nevyhověl. No a co budu dělat po práci? Končím ve 13.30. Potom pojedu sem, skočím do káry a jedu do Německa. Na vejlet. Sledujte Denní vlog. Bude to velice zajímavé. Tak, Holině. Hele, mám tady 30 minut čas, jo. 30 minut čas podle Apexu. Koukejte na to. Jo. 33 minut teď právě. A dobrý. Je supermac. Takže já tady dám fakey five. No, protože to nemá cenu. To rychle přešaltovávat, na to se můžu. Já to se můžu vymacit. Nebojte se, nebudu kouřit tamhle. Jo. A už dej mý mac. Ale teď jsem vysazovala normálně jednoho spáče a ho vysadila na barandově. Já jsem ho celou dobu sledovala, protože nastupovala někde ve Strašnicích, jo, na Vinici. Jo, a hned prostě udělal si stoleček z toho, z ruksaku, vytáhl krabičiak, dal si loka, no a potom chrápal. A já jsem si říkal, jako to já nepovezu přeci do Volině. Tak jsem si ho vysledovala na kamerách. No a na barandově jsem se teda šla zeptat, kam jede. A já na něj, hej, stávejte! A on, on úplně byl celý úplně mimo, teda. Ale vystoupil bez toho. No. Teď si představte, že bych 3/4 hodiny tady s ním prostě obcovala a i v Holině, jo. No. Mě vždycky nakopne ta fajfka, čveče. Je dobrá věc. Jo? Počkej. Jak starý dědek. Hele, teď asi čekáte, jo? Že řeknu, no tak skončím práci ve 13.30, skočím do Fabie a pojedu do Německa. No jo. Jenomže ono je to trošku jinak. Já žádnou Fabii nejedu. Včera jsem si totiž domů přivezla káru. Nevěříte? Tak se koukejte. Dobrý den.
Je. Dneska jsem stíhala do práce, jo. A nechala jsem to tam hned vrátným na očích, jo. Aby to někdo nebo byl 5 korunou. Jo. A odpoledne mě čeká jízda. No jo, to víte, Jarka Vroky. Co to zase vymyslela Jarka Vroky? Co zase jede já do Německa? Je tam nějak často. No to se všechno dozvíte, to se všechno dozvíte. Ale já dokouřím tu fajfku v klidu, budu to přišaltovat a dám si taky malýho dřímáčka ještě. No. A nebo možná na druhém konci. Na Žižkově, protože tam mám další půlhodinovou pauzu. Hm? Tak se podívejte, jak tady na Holini větor duje. No, ale ještě než pojedu, tak se zakousnu do této výborné bagetařiny. Šunkasýr, to jsem si koupila a nechala jsem si ji tady. Jo, tady. Jsem si ji nechala vychladit. Protože jsem tady netopila, že jo? Samozřejmě ani jsem to netemperovala. Tak jsem si nechala vidět chladit, tak je pěkně studená. A jestli pak taky bude dobrá. Počkejte. A nesmysl. To si nechám ještě na potel. Ještě kůžtěk. Teď dřímáček. A na ozornu Žižkov. No. Tam je po víkendu zavřeno. Tady v té mý oblíbené kantýně na Žižkově. Tak jsem musela dovnitř skočit na Zinkelstein a dát si z toho nápojového automatu, jo, a z toho takového toho prodejního automatu, tak si tam dát Red Bullíka. Bude potřeba. Musím ho tam šoupnout, protože už jsem trošku durbařila za cestu. No, to jako když se durbaří, jo, tak to není dobrý, tyhle, protože to víte, co to je durbařit. Když budete durbařit za cestě, tak je to jako... No, a to je špatný. Ale Red Bullik mě vždycky nakopne. Neboť mi dává křídla. A jedem. Odjezd z Konečné za 1 minutu. Pořádně tam hnuli s těma barákama teda. Fakticky fest. Jo, to bylo staveniště, když jsme sem začali jezdit. Tady vlastně tohle to vůbec nestálo. Jo, tam byly vykopané základy akorát. No. No, tak. Hele, tady je vidět, že když se chce, tak to jde. Jo, tak je postavený všechno hned. No ale hele, ale můžu vám říct, že všechny tyhle ty pozemky, co tady jsou, jo. Díky téhle tý trati. Tak normálně to stouplo v ceně. To muselo stoupnout v ceně, tyhle, protože vlastně de facto jako tramvajová trať, když je někam postavená do takovéhle lokality, tak to jde všechno nahoru. Takže to si tady z těch baráčků mnou ruce. Ale jo, ještě mi to přádo. Já se zvědavá teda, jak to bude dál. Ono prý údajně, já jsem si myslela, že to jako půjde pod silnicí, ale někdo mě říkal, že to vlastně pojede jako podél té silnice jako dál, jo. Už by tam taky mohli kopnout, ale teď je toho rozestavného hodně, jo. Jo, teď prostě se staví a tohleto. No a navíc, víte, s čím mě potěšili? A to je zase železniční věc, že konečně se začne dělat
železnice na letiště Václava Havla. Jo? Tam od někud z Holešovic, že bude nějaká dvoukolejná trať, jo? Že to tam úplně celý předělají a že tam bude odbočka a že to bude na letiště. No to je jako, ne jako z Holešovic, jo? Jako dál prostě z té trati, že jo. No. Tak já jsem tehdy jako navrhovala AirTrain, že by jako mohl být jako je v New Yorku. No ale tak to by přece jenom bylo asi hodně nákladné. No, ale železnice to bude... Hele, já si myslím, že jsme... Když tedy jako chceme furt do té západní Evropy, jo? Takže jsme vlastně jako jedni z posledních, který nemají železnici nebo nějaký metro nebo cokoliv jiného, že nemají prostě na to, na letiště. No tak... Jenom by to nezůstalo zase při nějakých slibech, jo? Aby se koplo do kamene! Takhle, jedu na Cinkelsteina a jedu na Žižkov, čehoč, ale nádherný počasí je, nádherný počasí. Ježišmarja, tam letí letadla, tyho. Že už bych zase někam letěl, ježišmarja. Nádherný počasí. Nádherný. Dotankovala jsem kafe tady ve vozovně Žižkov a můžu jít na tohle. Tak ještě, hele, ještě dvě kola, jo. Ještě dvě holině a pak pokračujem v Audině. Tak a můžeme razit, hele. Takže se šlápnout brzdu a tady na Dčko. Dčko to je jako Deutschland. Jsem spardovařela. Jdu spát, jo. Jdu spát. Tady ve fotrehausu. Ježišmarja. Ježišmarja. Jo, vy byste vlastně chtěli asi vidět, jak je to s tou Audinou, že jo? No, a počkej. Že jste to vy. Tak já si jdu do lednice pro pivo. A řeknu vám, jak to je. Že si to zasloužíte, já vás přeci nemůžu takhle houpat.
Co pak jste nějaký houpalíni obecný? A jenom mám pivo, lidici. No, studený, ty jo, dobrý. Jelka Brokem bydlí normálně po celé Evropě, už ty jo. Jo, pivíčka. Pivíčko, já bych dřede, ty jo, jo, to kašlu, ty jo. To aspoň neskám to kašlu, počkej. Otevřu pivo a řeknu vám, jak to je. Sakra. To je smet. Tak poslouchejte. To bude něco pro traláky. To je takzvaná tralácká znělka. Tak hele. Je to takhle. Je to takhle. A ne jinak. Udělal jsem si z vás dobrý den. To auto samozřejmě není moje. I když samozřejmě nebyl to fake. Jo, jako tím autem jsem opravdu do Německa jela. Ale bylo to tak, že mě Filip Albrecht požádal, abych mu auto vyzvedla ze servisu v Praze, nebo respektive kousek od Úval, a odvezla mu ho do Německa, že by mu to moc pomohlo. Jo? A já jsem samozřejmě říkal, Filipe, to je pro mě čest, že mi si věříš takovouhle káru, protože jako není to jen tak jako běžný, aby se normální člověk, jako jsem já, projel s takovouhle mašinou pořádnou, jo, s takovým osmiválcem. Jo. Takže jsme to měli naplánovaný asi nějak tak zhruba tak 14 dní. Jo. No a jak to dopadlo, ta cesta? No, takhle. Tak je 18.25 a já jsem dorazila do Krimičau. Filipe, zahlašuju ti, úkol splněn. Na jedničku se, myslím teda. Tady předávám klíče. To je úplně perfektní, klíče předám. A já ti potom předám Krimus taky. Jo, to bude odměna. Odměna, no paráda, paráda. Tak jo, no hele, ale můžu ti říct teda, že to auto jede jak pila. Já si myslím, to že... je letadlo, ale hele, tam normálně jako, tam není karburátor, že jo? Tam je nějaký trichtýř obrovský, no to palivo tam. No V8, no, ano, já tak, je tam spotřeba, ano, ano. Hele, za 2500 jsem ti vzala nádrž. Ano. Jo, a třetí, vlastně čtvrtina je pryč? No, musíš počítat jako průměrná spotřeba 13-14 litrů, však to má 350 koní, 8 válec, takže to samozřejmě jede... To je kára, jo, to je kára. No ale je to, hele, pro mě je to zážitek se tím a tím jo, to jsem rád. Rozumíš, jo? To mě potvrdil... A kolik jsi jela nejvíc, prosím tě? Prosím tě, 140. Jo, tak jo. Nechtěla jsem tomu šlapat na krk, nechtěla jsem zkoušet. Ano. Jo, pokoušet, nebo jak se tomu říká, dráždit? Jo. Dráždit bosou nohou kobru, jo. Jo, jo. Ne, 140 tady, v Německu. Aha. 130 jenom u nás. Ano, u nás se může jezdit. Ano, přesně tak. Vidíte? Jak Jarka Broky jezdí v předpisově. Tak. Perfektní. A teď může mít na pivo. Přesně jo. Tak. A na jídlo. To víte, že jsem jela ze staženou zadnicí, jo. Jo, to jako prostě, hele, tam kdyby se to přišlaplo trošku, tak tam to se rozjede, jo. To je šílený, to je šílená rychlost, ale jako jak to sedí krásně na té silnici. To je úplně, úplně boží, úplně boží. Tak jsem ráda, že jsem se svezla takovouhle károu. No, no a za odměnu, jo, tak to jste slyšeli, co dostanu od Filipa, ten currywurstík, jo. Pár krabic currywurstu. A navíc mě pozval na večeři, jo, tady do této myslivecké restaurace, jo, Forest House. Já tomu říkám Fotrhaus. Forest House. Vlastně de facto my jsme tady byli už minule, jo. No a navíc já tady mám ubytování, tady tohleto apartmán, celý, prostě co jste viděli, zařízený. Kde jsem tady udělala prostě čurbes. No. Takže dopiju pivíčko a půjdu spát. Krásně vykrytej den. No. Jo, co jsme si dali k tomu jídlu? Já se nevochodím samozřejmě, že jo? Jo, koukejte. Je to dobrý? Výborný. A já mám svoji tradiční Weissbier Ale. A minulý jsme měli sauerbrát. Je tam pár šoupnů. A odeberu se do říše znů, ale až po dobrý večeři. Ale. Nemáš to dále na pokoj. Ne.
musela jsem jít do Německa, abych se konečně dobře vyspala a odpočinula. No, protože doma za tohle ten týden celý to prostě nebylo možné. Každý den jsem vstávala ve 2, ve 3 hodiny. Tak to si zítra schrubnu. Co, mě mojí teto si spletli s hajzlmami v Hamburku. Jo. Kdo jej začali házet nějaký drobný? Jestli jsou tam nějaký pěkný babi. Martine, taky si to fotíš, až budeš mít hlad. Počkej, když ty se mohli dát nějakou fotku společně. No to jo. Když to tady, než tady budeš jíst a všechno tam. Já, no tak pojď. Počkej, já myslím na ten bílý. Ale já to koukat, já nebudu, já to vezmu rovnou do ruky. Je to výborný. Teď už, přátelé, dobrou noc do Čech. Čau, Jarka Broky z Německa. Krmi čau. Yeah.